Ty brďo, já ti nevěřím normálně. No, na CBD, přesně. Kámo, jenom na CBD. A vedle si zapomněl, tam, kde už byl Wild. Děláš velice rád. Tak linku Wildu udělej aspoň. Ne, prostě. Kámo, ne, prostě. No. Jako, aspoň tam něco vlédlo, no, aspoň ten litříček, ale už bez knoflíčku, no. Všichni tady vykoukujou, viď, kus zlátka, on tady blbě zapínat, víš. No, hlavně takhle, takhle, jako se cítím taková vzdušná úplně. Víš, úplně taková, Pryč, nech to rozeplí, ještě chvilku, prosím tě. To je vončo, takhle, a nemám to udělat takhle, čejsítko? Takhle, takhle jsem nejhezčí? Nebo jak to je? Víš, jak dobře se s nima hraje, víš, jak je to vzrušující takhle při večeru. A ty mám jenom maličký, kámo. No a pozor asi ne. Aha, to máme sedmičky. Teď jsem pohladil velice správně. I Twin 27 je z toho vzrušený velice. Dobré. No, 1000 penízků, hezký. Ne, já jsem za jeničku dneska, ano. Dneska tady plním Vojčkovou masturbační sázku tady prohranou. Takže dneska tady musím, moc mě to mrzí, ale musím si tady pomačkávat kozičky a bejt co bejt hrozně ke zrušená při večerovi, víš. No, ježkovo voko, no tak to je fialovo-růžové, já jsem z toho úplně vlhko-vlhká. Hey chat, musím to udělat. Sorry. Ohromné vedro už mě. Ohromný vedro, pod těma vlasama je to šílený. A tady mě to trošku zrušuje, no. Ale dobrý, ale spíš mě vedro. Není to tak jednoduché, čet? Není to tak jednoduché? A, počkej. Roztáhnout. Já to zkusím po kameře. Yes. Yes, kámo, brácho, jsem ho zasunul správně. Ještě tady tu. Ježišmarate, roštího. Vstáhneme. Tak. Joj. Joj. Dobrý. Jsem to tam zarval úplně. Pojď bonus na to, kámo, pojď, jak jsem zrušená úplně. Pojď bonus, dělej, vystříkni to. Ah, do pikaču. Není to. Tvoje vraťná ministra, tohle se nedá. Ne. A just doníku katastrofíku. Zítra přijdu taky takhle. A budu mít větší prsa, kámo. A ještě se zvětším. Tak, doníku, počkej. Tak, Doníku, je to lepší takhle? Co, Doníčku, co povídáš?